Dobrý den, moje jméno je Iva Jarešová a jsem moc ráda, že jste si dnes udělali čas, abyste se společně se mnou zamysleli nad tématem digitalizace daňové agendy zaměstnanců. Pojďme si hned v úvodu říct, co to vlastně všechno je. Kdykoliv v průběhu roku nám nastoupí nový zaměstnanec, bude si chtít podepsat tzv. Růžový papír prohlášení poplatníka daně, aby mohl uplatňovat slevu na poplatníka daně, slevu na studenta, invaliditu, případně slevu na děti. Kdykoliv v průběhu roku potom může dojít k nějakým změnám, například narození dítěte nebo ukončení studia. Tyto změny je potřeba v prohlášení zapracovat. A konečně na začátku každého nového roku zaměstnanci podepisují prohlášení poplatníka znovu, aby mohli všechny slevy uplatňovat i v aktuálním roce. Ve stejné době potom řešíme vyúčtování daní za minulý rok. K tomu slouží žádost o roční zúčtování daně, kterou zpracovává zaměstnavatel, případně potvrzení o zdanitelných příjmech, o které si zaměstnanec žádá na mzdové účtárně, aby si sám mohl podat daňové přiznání. Skvělá zpráva je, že všechny tyto úkony lze řešit online a elektronicky díky naší nové aplikaci Tax Assistant. Co Tax Assistant vlastně umí? V aplikaci jsou již nahrána základní data o všech zaměstnancích, jejich jméno, příjmení, adresa trvalého bydliště a rodné číslo, případně údaje o dětech. Stačí, aby je zaměstnanec zkontroloval a formulář prohlášení poplatníka daně odeslal na mzdovou účtárnu. S ročním zúčtování daní je to trošku složitější. Tam už bude potřeba nahrát nějaké přílohy v případě, že zaměstnanec chce uplatňovat například slevu na hypotéku. Zároveň se ale nemusíte bát, že byste jako zaměstnanec vyplnili něco špatně. Všechny informace a dokumenty procházejí kontrolou mzdové účetní, která v případě, že má nějaké nejasnosti, vrátí formulář k přepracování. Zaměstnanec o tom dostává notifikaci e-mailem. Teď si možná říkáte, že to zní všechno moc hezky, ale co když přijde finanční úřad a bude chtít vidět podepsané dokumenty? Vzhledem k tomu, že přihlášení do aplikace probíhá dvoufázově pomocí loginu a hesla a jednorázového kódu, který si zaměstnanec přečte v OTP mobilní aplikaci, je zaručená jednoznačná identifikace uživatele. Tím pádem nemusíme řešit žádné podpisy a finanční úřad je spokojený. To samé platí i o přílohách. Vůbec nic není potřeba tisknout. Zároveň máte možnost vyplnit formuláře kdekoliv, ať už jste doma na home officeu nebo v karanténě a v jakoukoliv denní nebo noční hodinu. Mzdová účetní má zároveň v aplikaci skvělý přehled o tom, v jaké fázi rozpracování formuláře jsou, jestli je zaměstnanec odeslal ke schválení nebo třeba ještě vůbec nezačal. Jako další výhodu vnímám to, že nemůže dojít ke ztrátě dokumentů nebo zneužití informací, které jsou na nich uvedené. Tax Assistant již využívá víc jak 8 000 zaměstnanců společnosti ČSOB. Všichni oceňují hlavně to, že prohlášení poplatníka daně mohou mít vyplněné během 1 minuty. Vzhledem k tomu, že se ušetří více jak 70 000 listů papíru ročně, má naše aplikace velmi příznivý vliv i na životní prostředí. Náš tým vývojářů jsou mladí kluci, kteří mají hodně zkušeností a zároveň lidský přístup, proto se úplně v pohodě zvládnou domluvit i s vaší mzdovou účetní. Pojďme se podívat na to, jak vlastně aplikace vypadá, když se do ní zaměstnanec přihlásí. Má tady možnost vybrat si, zda chce vyplňovat prohlášení poplatníka daně nebo si zažádat o roční zúčtování daní. Jan Novák si vybral, že chce zpracovat žádost o roční zúčtování daní a právě si vyplňuje sekci, ve které může uplatnit úroky z hypotéky. A co vidí mzdová účetní? Mzdová účetní vidí to, že Jan Novák má rozpracované prohlášení poplatníka daně, proto ho v tuto chvíli vůbec nebude řešit. Žádost o roční zúčtování daní už jí ale byla odeslaná ke zpracování a může se na ní podívat a začít ji řešit. Tady vidíme, že právě kouká na onu zmíněnou hypotéku, kde je uvedena v rámečku částka k uplatnění a jsou zde nahrané potřebné přílohy. Jan Novák ale bohužel nahrál přílohy špatné a proto mu je paní účetní vrací k přepracování. Honzovi za chvilku přijde mail, aby si formulář opravil. Pojďme si říct, pro koho je vlastně aplikace vhodná. Určitě pro všechny, kteří chtějí digitalizovat firemní procesy, takže pro vás. Ocení určitě i velké firmy, které mají velký počet zaměstnanců, nebo ty, které mají pobočky v různých částech České republiky.
Vhodná je i pro agentury práce a nejrůznější call centra. Já vám moc krát děkuji za pozornost, doufám, že vás naše aplikace zaujala a budu se na vás těšit v chatovací místnosti, kde moc ráda zodpovím veškeré vaše dotazy. Hezký den.